Drazí přátelé, chtěla bych se s vámi podělit o zkušenosti z letošního turné se speakerem YouTube kanálu Forerunner 777 Christopherem Hudsonem. Letos jsme byli velice potěšení, že tento bývalý scénárista, rapový zpěvák, ale také i bývalý narkoman a moc rád navštívil Českou republiku se svým příběhem, kdy jako bezdomovec, ale také jako populární hvězda show businessu, kdy jako narkoman, ale i populární rapový zpěvák a vypráví, jak bojoval se svými závislostmi a se smyslem života. Jeho příběh byl velice poutavý a mohli jste ho slyšet na různých ulicích, náměstích, ve školách, dokonce i lidé ve věznicích, v parcích, v klubech, i v různých sborech či rodinách. A tento příběh si můžete poslechnout na, jako další video na tomto kanále Light Check. Začínali jsme prací na školách, kde v rámci prevence závislostí se Chris dělil nejenom o to, jak zvítězit nad závislostmi, nad smyslem života, jak zvrátit kruh závislosti, ale také vyprávěl fyziologické zdravotnické principy, které pomáhají lidem mít hluboké štěstí, smysl života a dobrý výkon. A my moc děkujeme týmu spolupracovníků Institutu preventivní péče o zdraví, kteří se podíleli na celém tomto turné. A mohlo to být turné, které zasáhlo 12 měst a byli jsme moc vděční za to, že letos přišlo mnoho mladých lidí poslechnout si tento aktuální problém, protože téma celého tohoto turné bylo média a závislosti, což je vlastně dneska velký problém. A pod titulem tohoto turné bylo Co mi nedal show business, takže sláva a samozřejmě takové to bujaré veselí, které zaslibuje popularita, není skutečně to skutečné štěstí a skutečná radost. Takže jsme byli vděční, že mnozí mladí lidé mohli okusit a poznat, že hluboké štěstí a zdroj hluboké radosti je ještě někde jinde. Samozřejmě problém jsou také návykové látky, drogy, které nás dostávají do cyklu viny a do cyklu ještě větší negace a hněvu. A tento cyklus jsme rozebírali na mnoha školách a bylo krásné vidět, že to souzní s potřebami těch studentů. Závislá mysl totiž reaguje na nějakou traumatickou situaci, ať už je to zavržení, zneužívání, utrpení, zrada anebo nemoc. A přirozeně tady tuto traumatickou situaci si vykládá tak, že není milován ten člověk, že nemá hodnotu, že nemůže odpustit to velké zranění. A pokud se těmito myšlenkami stále krmí a živí, tak vlastně vznikají dokonce i potom emoce, které jsou tak silné, že způsobují velkou bolest člověku. Patří tam úzkost, hněv, nízká sebehodnota až deprese. A pokud v tomto bodu ti lidé neudělají razantní rozhodnutí, že se nenechají oklamat těmito lžemi, falešnými představami, které nejsou pravdivé, protože každý člověk je jedinečný unikát a každý z nás má nekonečnou hodnotu. Pokud tomu ale mladí lidé uvěří, tak se dostávají do cyklu závislostí, kdy se snaží tu velkou bolest emocionální, kterou prožívají z těchto falešných pocitů a myšlenek a utlumit, anestetikovat, takže většinou přímo řeší nějaké drogy. A ta droga nejenom, že na chvíličku povznese a způsobí ty dopaminkové kanálky, že nám zasvítí, že přichází radost, potěšení, ale po čase ty dopaminové kanálky se úplně vypálí, takže v mozku je taková prázdnota a nedostatek naplnění, a že člověk je nucen brát větší a větší dávky drogy, až se nakonec dostane do cyklu závislé mysli, který vede nejenom k návykovosti na látky, ale také na negaci, na nízký pocit sebehodnocení, deprese a vlastně utlumení toho neustálého pocitu viny, kritiky a hněvu, který často končí až sebevraždou nebo předávkováním. Takže tento cyklus je skutečně cyklem začarovaným kruhem zla a je třeba ho
přerušit na platformě těch negativních myšlenek. A to je něco, co může každý z nás, když si zvolí, jak návyk a falešné, špatné myšlení, jak ho změnit. Existují k tomu 4 funkční kroky, nejenom to, že si přiznáme svůj problém, protože většina závislých lidí svůj problém neguje a nepřizná si, že má s něčím problém a že to řeší chemicky anebo pomocí drogy, přejídání anebo negativního chování, destruktivního, že? A pak je dobré stanovit si určitou vizi, cíl, plán a určité krátkodobé dílčí kroky k uskutečnění toho, jak se osvobodit. Samozřejmě je potřeba pochopit, že tou hnací složkou naší bytosti je vůle, protože bez našeho svobodného rozhodnutí my budeme jako lodička zmítaná okolnostmi, větry, kamkoliv nás to zavane. Ale pokud pochopíme, že jsme to my a jenom my, kteří můžeme si zvolit, jak správně jednat, tak vlastně my můžeme se rozhodnout vyjít z toho začarovaného cyklu závislosti a osvobodit se. A to, co je velmi důležité, mít silnou motivaci, mít důvod, proč jednat jinak, proč se nenechat semlet tím, co dělá všichni kolem nás. A ta motivace, ta nejhlubší motivace v životě, je nesobecká láska, vyšší než je lidská láska. Láska, která je obětavá, která dává. A tohle to je něco, co se potřebujeme učit v dnešní povrchní společnosti. Jak říká psycholog Jan Stránský nebo neurofyziolog Jan Stránský, tak říká, že dnešní generace žije ve velmi plitkém světě, ohraničeném médií, bez soucitu, bez rozvoje naší mysli. A tudíž nám chybí skutečně ta hluboká dimenze opravdové ryzí lásky, která dává motiv ke každému dobrému činu. A je to něco, co je potřeba rozvíjet. Byli jsme velice vděční, že ty návštěvy na školách většinou končily rozdáváním knih a to vzdělání je něco celoživotního. Kdo neroste, tak zakrmuje. Ať už to byly problémy mládeže, příběhy bývalého adepta na prezidenta Spojených států Bena Carsona nebo profesora Waltera Whitea a jiných. A mladí lidé si brali knihy o zdraví, o prevenci, protože naše tělo je neoddělitelná jednotka tělesných i duševních zákonitostí. Takže bylo spoustu otázek na Chrisa a také spoustu vděčnosti, protože svým příběhem skutečně zaujal, skutečně se trefil do potřeb mladých lidí a bylo vidět, že na vlastní kůži zažil problematiku, která skutečně mladé lidi pálí. Začali jsme v prvním městě, kterým bylo Břeclav, a tam nejenom, že jsme dělali propagaci na ulici a rozdávali zdarma tyto vzdělávací knihy, ale také jsme zvali i na přednášku. A zvali jsme také i na středních a základních školách. Celkově Chris stihl dopoledne 3 přednášky na školách, na 3 školách a vlastně 2. A potom ta třetí, ta byla ve věznici. A bylo úžasné, že se vězňové velmi otevřeli a Chris mohl ze srdce říct otevřeně svoji zkušenost a co mu pomohlo, aby se osvobodil od závislostí, protože i on jako drogový dealer měl velice blízko k tomu a k páchání trestné činnosti a sám pochopil, že už ani nemůže se podívat sobě do tváře, k čemu všemu drogy zlákaly a jak se choval. Takže Břeclav bylo nádherné místo, kde byl velký zájem o Chrisův životní příběh a kde lidé pochopili, proč drogy ne, že nám berou zdraví, berou nám místo ve společnosti, zaměstnání, že nás okrádají o finance, že nás vedou k násilí, krádežím a narušenému jednání, ale také ztrátě zájmu o povinnosti, školu, sport, koníčky, podtrženo, sečteno. Drogy nám přinášejí celkovou životní prázdnotu, beznaděj, hněv, vinu, ale i smrt. A tak jsme je učili, že vždycky je dobré mít něco jiného na místo té drogy, nějaký koníček, zálibu, něco, co je naplní. A tak jsme velice vděční, že mnozí nám se dělili s tím, co je jejich smyslem života, jaký mají cíl, jaké mají vize. A všichni souhlasili, že drogy jim k tomuto cílu nepřispějí. Další destinací byl Hodonín
A v Hodoníně jsme opět dělali propagaci na ulicích, hodně mladých lidí projevilo zájem o tady tuto přednášku. Opět byla návštěva tří škol v Hodoníně, v Mikulčicích, v Lužicích, takže mladí lidé byli velice nadšení z příběhu Chrysu, z příběhu Chryse i jeho kamarádů. A také základní, a také další příběhy na dalších školách. No a potom večerní přednáška, kde přišlo také mnoho lidí z města a bylo to velice pěkné, protože se tam Chrys setkal i s dalšími kolegy a jeho barvy pleti a byli to skutečně nadšení mladí lidé, který příběh Chryse skutečně chytl za srdce. Další destinací bylo Uherské Hradiště a i tady jsme měli domluvené nějaké pobyty na školách, které žel nedopadly, ale alespoň vzniklo nové téma, velmi zajímavé téma, které si opět můžete poslechnout jak na YouTube Light Check, tak také na YouTube CASD Bratislava, což bylo téma o tom, jaký vliv mají média na vznik závislostí, protože k reakci podráždění dopaminových kanálků, ale také jejich vyhoření, dochází také při používání mobilů, tabletů a vlastně různých počítačů, protože i oni nám vyvolávají tak stejnou závislost na těch lajcích. Takže v Uherském Hradišti se mládež ujala organizace celé přednášky a skutečně to bylo velice obohacující. Další destinací byl Český Těšín, kde Chrys přednášel opět tři přednášky a i tady mladí lidé měli spoustu otázek, otevřeli se diskuzi, byli velice vděční za knihy a zajímalo je také i téma, jak se vyvarovat závislosti na médiích. A Chrys prožil skutečně něco jako znovu zrození, protože ten den ráno byl hodně vyčerpaný a měl vážné problémy zdravotní už ten večer a vypadalo to, že ani nestane, ale mnoho lidí na něj myslelo a byli jsme rádi, že celý ten program na té škole zvládl tak úžasně, že nebylo ani poznat, že skutečně jede na doraz. A přednáška byla velice praktická, protože nejenom, že na začátku byl osvobozen od závislostí a šlo to tak nějak hravě a lehce, ale po druhé, když se vrátil do té stejné závislosti kvůli osobní popularitě, kvůli touze potom mít bohatství, mít peníze a slávu, se nemohl už z toho cyklu těch drog dostat tak jednoduše a přestával na několikáté. Ale jeho řešení, jak získat vítězství nad drogou, bylo bojuj tento den. Zvítěz tento den. Nezajímá mě, co bude příště. A vlastně to pokušení bude menší a menší. A, takže také odpoledne bylo velice krásně a tak jsme využili toho, že můžeme jít k Tesku nebo České nebo do Třince, kde jsme rozdali spoustu knih i pozvánek na další Chrysovy akce na severní Moravě. A pak už nás čekal sobotní program, celodenní program v Havířově, kde překládal Niky Janek a kde Chrys se mohl nejenom podělit o svůj životní příběh a o svá vítězství i prohry a pády, ale kde se také mohl podělit o tom, co trápí dnešního moderního člověka, jakým způsobem můžeme oslovit současnou generaci a opět záznamy jeho přednášek jsou na YouTube Light Check. A také jsme měli možnost povyprávět o tom, jakým způsobem působí Institut preventivní péče o zdraví jako škola, kde si můžete udělat až 8 oborů studia a vlastně i tam mladí lidé, dokonce malé děti přišli svěřit s tím, že by byli rádi takovými pracovníky v otázce etiky, vzdělávání osobního růstu a rozvoje, jako je i Chrys. A pak už nás čekala práce v Ostravě, kde jsme pracovali pro dětský domov se zvláštním omezením a tyto děti byly vyčleněné ze společnosti právě kvůli určitému typu chování, ale to, co bylo úžasné, přišli
a všichni se identifikovali okamžitě s Chrisovým příběhem a ta jeho přednáška o tom, jak zvítězit nad závislostmi, nad drogami, jim velice pomohla a bylo vidět, jak se hlásí jeden za druhým a říkají, já už nechci drogy, já už nechci touto cestou jít. Bylo hezké, když přišli i spolu s jejich vychovateli. Chris samozřejmě natočil video. Within our present society, access to illegal drugs and prescription drugs that are being sold on the black market has ballooned to epidemic proportions. And for years, federal governments and local law enforcement agencies have spent massive sums of money to attempt to restrict access to illegal narcotics, but none of these efforts have accomplished any measurable success. Sadly, because in countries like the USA, where many drugs, such as marijuana and psychedelics, which were previously illegal, are not only being legalized, but are receiving increasing social acceptance, the danger of drug abuse among minors has increased exponentially. So with all these factors to contend with, the most effective way to combat drug abuse that can lead not only to serious health conditions, but also to the loss of life, is to focus on effective education in the lines of drug prevention. Popular media has been irresponsible and dangerous in glamorizing drug abuse. And many people as a result of this, especially the youth, don't take time to seriously consider the devastating consequences that drugs can have on their mental and physical health. Some of these consequences are so severe that they can continue for a lifetime. And now with the increased probability of purchasing or using drugs that have been mixed with extremely lethal substances, such as fentanyl, that have been flooding the illegal drug market in recent years, it's imperative that our communities become more educated on this subject. Which is why I am hoping to see you as I go on my 2024 tour to combat drug abuse and save the youth. Because with proper information and correct focus, we can make a difference in the lives of millions. A pak už následovala odpolední přednáška v Třinci a v Oldřichovicích a i tam ho čekal plný sál lidí s velmi aktuálními otázkami, které opět najdete na našem kanálu. A v noci jsme se přesunuli do Bratislavy. A tam už nás čekal velký sál a plný návštěvníků z klubu Zdraví, a kde vlastně vznikl na základě také i naší prázdninové akce, kterou jsme dělali v Bratislavě jako Laický institut globálního zdravotního vzdělávání, kde začalo chodit dost přátel a chodí na pravidelná setkání klubu Zdraví. Takže v rámci tohoto klubu Zdraví a jsme opět samozřejmě jako institut pro zdraví a rodinu prezentovali aktivity rekondičních pobytů, kde můžete asi odvyknout závislostem, to nemusí být jenom drogy, to může být nezdravé jídlo, nezdravé návyky životního stylu a různé zdravotní komplikace, takže bylo možné tam něco říci o tom sanatoriu preventivní péče, ale také i o škole zdravotní osvěty LIGHT. A v rámci bratislavského programu Chris přednášel témata o médiích a závislostech, ale také o tom, jak se návykové chování a hypnotické prvky projevují v moderní populární hudbě a vyprávěl zkušenosti v pozadí filmového průmyslu, pozadí hudebního průmyslu, průmyslu zábavy, který je mnohdy propojen právě s okultními vědami. A to je něco velmi nebezpečného pro mysl člověka. A bylo velice hezké, že také i to dopolední rozdávání knih a rozdávání pozvánek se setkalo se zájmem lidí i zájmem různých škol, takže jsme byli rádi, že i Bratislava dostala tady toto pozvání. No a samozřejmě dobré věci končí dobrým pouštěním, tak jako i na ostatních místech jsme měli radost, že mnozí lidé se otevřeli v rozhovorech a povídali svoje příběhy, svoje boje a zápasy. Takže jste zvaní na kluby Zdraví do Bratislavy CASD Cablokova, kde můžete se dovědět mnoho z toho, jak zvítězit nad svými různými boji, slabostmi, zlozvyky a vítězství je možné. Stačí se rozhodnout. O tom byla také naše tematická píseň, kterou na závěr vám zaspíváme a mnozí byli rádi, že si mohli s Chrisem popovídat o jejich životních vizích, problémech a mnozí ho také zvali a dál
znali se s ním z Mission Campu z loňského roku, takže Chris byl velice potěšen, že se s mnohými potkal. Poslední destinace byl Vsetín, kde jsme byli na otevřeném vzduchu, v parku, v Panské zahradě a kde Chris mohl oslovit lidi, kteří přicházeli, ať už to byli děti s rodinami, ať už to byli mladí lidé, lidé ze škol, anebo i starší lidé, kteří posedávali a chodili v parku a jeho příběh skutečně upoutal. Každý si mohl odnést kvalitní knihy, kuchařky, knihy o prevenci nemocí, o zdraví a Chris si moc rád popovídal i s lidmi z různých církví, kteří projevili zájem o tento jeho poutavý příběh. Jsme velice vděční, že letošní turné 2024 nekončí jenom Chrisovým přispěním, ale bude pokračovat a bude pokračovat listopadovým a prosincovým turné více než měsíčním s Juanem Pavlem Malankou, který je ředitelem služebnosti Svobodná mysl. A on sám jako drogově závislý na mnoha drogách, lehkých i těžkých, a vlastně vypráví příběh, jak je možné se osvobodit ze závislosti, jak by měly fungovat podpůrné skupinky závislých lidí a jak osvobodit mysl, aby se nenechala zotročovat falešnými myšlenkami a představami a aby se nedostala do chemické závislosti. Jsme velice vděční za spolupráci ať už školství, ale také i toho, který může uzdravovat, protože skutečně jsme prožili mnoho takových zázraků, kde Chris byl uschopněn, kde situace, které vypadaly totálně uzavřené, najednou se otevřely a před námi byla přímá cesta. A jsme vděční za to, že když se člověk nikdy nevzdá, tak dobré věci se uskuteční a osvobodí mnohé. Takže skutečně zdravotně osvětová práce je důležitá pro současnou dobu a vypadá to, že asi jiná naděje než právě vzdělávání v oblasti prevence nebude možná. A tak vás chceme pozvat na kurz LIGHT, Laický institut globálního zdravotního vzdělávání, který nabízí vlastně 8 oborů v různých profesích, které vám mohou do života vlít skutečné světlo, skutečnou naději a dát vám tu opravdovou moudrost, jak v tomto světě nežít uprostřed temnoty závislostí, drog a smutného jednání, ale jak se stát užitečným, protože právě když je člověk užitečný, tak nachází smysl života, který často hledají lidé v různých drogách a jiných potěšeních. Takže ať už je to kurz masér, nebo lektor, poradce, nebo kurz ekozemědělství, humanitárních pracovníků, kurz přírodní péče, preventivní péče, anebo cvičitele zdravotní tělesné výchovy, či kuchaře racionální stravy, nebo biblického pracovníka, anebo různé jiné obory, jak pracovat v oblasti hudby, praktických řemesel, jak se vzdělávat v jazycích, to všechno vám nabízí škola LIGHT. Je to roční kurz, který, troufám si říct, že je tou nejlepší školou pro život, protože vás naučí všechny praktické obory, které budete potřebovat pro to, abyste byli soběstační, abyste se mohli uživit. Kurz je roční, začíná od srpna a běží do září příštího roku. A 3 měsíce jsou tedy praxe, která pomáhá hradit náklady na studium a tím pádem je tento kurz zdarma pro všechny, kteří opravdově chtějí sloužit. A pokud byste chtěli znát, co vlastně v tom kurzu se prakticky můžete naučit, tak je dobré absolvovat 14-denní kurz, který začíná vlastně od 18.8. A tento kurz nabízí přehled celoročního kurzu LIGHT se všemi těmi 8 jmenovanými obory. A skutečně si vyzkoušíte na vlastní kůži, co to je být poradcem zdravého životního stylu. My jsme moc vděční, že také skupina Immanuel se může podílet tady na této akci a že její písně vás skutečně obohatí. Můžete si je v playlistu písně pustit, ale můžete si také skupinu Immanuel pozvat i k vám domů a rádi vám uděláme koncert, protože v dnešní době je tolik potřeba v našich myslích cítit naději, cítit optimismus, víru, že bude líp. I když se věci kolem nás materiální hroutí, tak ty skutečné věci, ty pravé hodnoty jsou ty neviditelné. A o tom právě zpívá skupina Immanuel a nabízí různé programy, kurzy vaření, stany zdraví
a různé jiné kurzy o preventivní medicíně, přírodních lécích, takže můžete si nás někdy pozvat na víkendovou akci, která obohatí vaše město. Zveme vás také do našeho sanatoria preventivní péče do Jeseníku. Na našich stránkách zdraviarodina.cz se můžete dovědět o rekondičních pobytech, které vám mohou změnit život, které vás mohou obohatit, ale také osvobodit od různých modelů návykového jednání k opravdové svobodě a plnému štěstí, plné radosti. Takže můžete se podívat na praktický program kurzu vaření a přírodních léků, více než 5 procedur denně a samozřejmě řady velice zajímavých přednášek i rehabilitačního cvičení šitého na míru pro každého člověka. Máme také programy pro děti, takže děti, brzy bude váš den, Mezinárodní den dětí, a na tento den pro vás chystáme víkend, ve kterém se naučíte, jak přežít v přírodě, jak objevit smysl života ve službě, v pomáhání, naučíte se něco z ekologického pěstování i ze zdravého vaření a dovíte se, jak se naučit zdravě žít, abyste mohli i doma pomáhat, i svým kamarádům pomáhat. Pokud se vzděláváme, můžeme být až 10x užitečnější než lidé, kteří sice chtějí pomáhat, ale nemají vzdělání. Proto vás zveme na kurzy a preventivní zdravotní péče se všemi těmi obory. A kdybyste chtěli o nás vědět více, tak tady je na nás kontakt, ať už www.písněnaděje, anebo také i kontakt zdraviarodina.cz. Pro ty z vás, kteří jste se nemohli turné osobně zúčastnit, nabízíme alespoň pár střípků z těchto fantastických metod, jak pomoci osvobodit lidskou mysl od závislostí. Tím prvním je pochopit, že začarovaný cyklus závislostí lze prolomit. A to hned na počátku u lživých myšlenek, u lživých pocitů, které berou člověku sebehodnotu. Je potřeba pochopit, že jsme jedineční, že hodnotu, kterou máme, je hodnota unikátu. A protože každý z nás jsme neopakovatelný unikát a proto je důležité si v životě stanovit vizi, cíl, za kterým, když půjdeme, tak se nenecháme zmalomyslňovat anebo odvádět drogou, jakýmikoliv zlozvyky. A protože budou přicházet různá zmalomyslnění, tak je důležité vyhnout se jim, nevěřit jim, nepřipouštět si je. Protože každý z nás byl někdy zmalomyslněný a to dokonce i prezidenti, jako byl Abraham Lincoln, byli v takové depresi, že málo kdo by si uvědomil, že takto ztroskotalý a neúspěšný člověk bude moci někdy být prezidentem národa. A nezapomeňme na to, že to, co nám říkají reklamy, tak to je skutečně opakovaný klam, protože ti, kteří se jim poddávají, tak na to doplatí špatně, jako Dwayne McLaren, který je známý Marlboro Man, který dostal rakovinu. A to, co je dnešní problém u mladých, není jsou jenom kouření, cigarety, ale hlavně vapování, elektronická cigareta, o níž se tvrdí, že je zdravá, protože neobsahuje tolik typů toxinů, ve skutečnosti ovšem obsahuje extrakty marihuany a nikotin, který zotročuje mysl a vede samozřejmě další závislosti, je karcinogenní. To, co se dnes propaguje a na co se zaciluje reklama, je mladá generace, v podstatě děti, kterým se nabízí vapovací džusy s příchutí melounu, jahod, cukrové vaty a s tím, že vlastně když kouří tady toto, tak to je něco jako bonbon. Ve skutečnosti jsou to návykové látky hned už od dětství. Takže pozor na to. Mnozí lidé jsou ochotni se velmi nechat ovlivnit partou, udělat cokoliv pro své vrstevníky a ve skutečnosti si tím zničí pověst, zdraví a dostanou se do toxických vztahů, kde jsou zneužíváni a může to vést až ke smrti. A začíná to tak nevinně, aby se člověk necítil vyčleňován svými vrstevníky, ale
To určitě není to, co bychom měli dělat kvůli našim blízkým. A jak skončí touha vyzkoušet něco neznámého, tak to skutečně nevypadá moc dobře. Ty obrázky, ale také i ten zdravotní stav lidí, kteří si zničí zdraví. No a je to samozřejmě v dnešní společnosti nemoc vítané být jiný, ale každý z nás jsme jedineční a jsme jiní. A měli bychom být hrdí na to, že jsme jiní. Takže máme si takové návyky vytvářet, které rozvinou naši osobnost, které nám pomohou růst, dosáhnout osobních cílů a ne se nechat vláčet okolnostmi. A i když to je těžké změnit návyk, tak je dobré stanovit si cíl vždycky na jeden den. Možná, že zítra budeme kouřit, a nebo zítra se vrátíme k droze, ale dnes ne. A pokud to vydržíme pro dnešek, touha po cigaretě nebo po návykové látce se zítra sníží. A když si řekneme, že vydržíme další den, tak je to opět menší a menší chuť. Takže je to úkol, který je krátkodobý a dá se unést. A samozřejmě drogy ovlivňují nejenom naše zdraví, ale i výraz tváře, myšlení, celou osobnost a vlastně potom i celý náš charakter. Takže začít s látkou, která mění naši mysl, znamená změnit totálně naši osobnost. No a je to otázka na každého z nás, komu dovolíme, aby řídil naše rozhodnutí, jestli vyšším silám naší bytosti nebo nižším silám. Ať už je to vůle, rozum a nebo svědomí, ty vyšší síly, ty by nás měly ovládat, a ne ty nižší, což jsou tužby, vášně a chutě, které jsou dobrými služebníky, ale špatným pánem. Takže je to skutečně na každém z nás, komu dovolíme, aby nás ovládal, ale naše vůle tu držíme ve svých rukou my sami a my máme udělat ty správná rozhodnutí. A tak tedy závěrečnou výzvou celého turné s Chrisem Hudsonem o médiích a závislostech je, abychom se nenechali vláčet okolnostmi, ale abychom se rozhodli řídit svůj vlastní život, jít za svými cíly, vizemi a pochopili, že rozhodující složkou celé naší bytosti je naše vůle. A je možné všechno, pokud chceme, pokud se člověk chce osvobodit, pokud uvěří, že existuje pomoc, je možné vítězství. A o tom také zpívala tematická píseň, která nás doprovázela na celém tomto turné. Všechno je možné, jen chtít. A dříve než vám ji zaspíváme, chceme poděkovat Chrisu Hudsonovi za to, že vážil dalekou cestu z Brooklynu, z New Yorku, a kde působí ve své společnosti Forerunner 777, kde si můžete poslechnout na jeho YouTube kanálu více přednášek, ale také chceme poděkovat všem spolupracovníkům z týmu Laického institutu globálního zdravotního vzdělávání za jejich spolupráci, pomoc i podporu. A také vás chceme pozvat na následující seminář, který bude od listopadu do prosince tohoto roku a bude s Juanem Pavlem Malangou, který je ředitelem společnosti Svobodná mysl. Je to bývalý závislý člověk, který se dostal z těžkých, tvrdých drog, tak také i z rekreačních drog, z elektronické hudby. A on sám na základě zkušeností, jak si vybojoval vítězství z těchto závislostí, vypráví, jak pomáhat závislým lidem na ulici a zaškoluje vedoucí podpůrných skupinek s psychoterapií a bude mít jak semináře pro veřejnost, tak také přednášky pro školy, tak také i školení pro ty, kteří chtějí dělat poradenství, psychoterapii, skupinovou terapii právě v různých městech, kde se vyskytují lidé s rizikovým chováním a lidé, kteří potřebují najít pevnou oporu pro svá dobrá rozhodnutí. Takže my vám děkujeme za jakoukoliv podporu těchto akcí na našich stránkách zdraviarodina.cz. Se dovíte více o našich akcích i dalším plánování, o možnostech podpory. A nyní už se zaposlouchejte do naší tematické písně. Všechno je možné, jen chtít. Kdo byl svou tady řetězem drogy,
osvobodil se, že chtěl to sám. V slabosti sílu sebral a dětem se přiznal a řekl míru vítězství má. Viděl jsem spoustu zázraků živých, jež doktor vysvětlit nemohl. Třeba narkomana, co přestal, a neplodnou jí sám život pomohl. Všechno je možné, jen chtít, všechno lze jenom věřit. Co je lidem nemožné, to vírou je možné, jen její vítězství vzít. Všechno je možné, jen chtít, všechno lze jenom věřit. Víra přenáší hory a utěší vody, vždyť víra to je zázrak sám, zázrak sám. Denně zázraky kolem se dějí, jenom třeba je se rozhlédnout. Pak i zkroušení pláčí a za pravdou kráčí a zbavují se zvyků Boh. Síla udělat to, co je správné, odvaha s láskou za pravdou stát. Je zázrak jako stříšení a jako ten, kdo padl a rozhodl se vstát. Všechno je možné, jen chtít, všechno lze jenom věřit. Co je lidem nemožné, to vírou je možné, jen její vítězství vzít. Všechno je možné, jen chtít, všechno lze jenom věřit. Co je lidem nemožné, to vírou je možné, jen její vítězství vzít. Všechno je možné, jen chtít, všechno lze jenom věřit. Víra přenáší hory a utěší spory, vždyť víra to je zázrak, nejkrásnější zázrak. Víra to je zázrak sám, zázrak sám.